Já jsem pokazil jen, no to je jedno. Takže čau lidi, dneska si zahrajeme po delší době si zahrajeme Fix It Up. V téhle hře dneska mám velké plány. Jedno auto si nechám na daily, všechny vytuním. Hnedka vám řeknu, co to jsou za auta a pokusím se zjistit, co to jsou za auta v realitě. Takže jdeme na to. Z nového updateu tady mám tohodle cívko F. Není to jako přesně Golf, je to nějaká napodobení na Golfu, teď mi vypadlo jméno, ale na tohle auto jsou 4%. Potom tady mám Mitsubishi, na tohle jsou taky 4%, potom tady mám Camaro, na který je 1%, potom tady mám další Camaro, na který je taky 1%, a potom tady mám Fourexe, na který je taky 1%. Ale jedno z nich si dám na daily. A to uvidíte, co to bude. Počkej, to není 4 litr, ne. Tak já jsem jenom blbej. A nebo ani jedno si auto nenechám na daily. Pokusím se ho sehnat, jestli to. Protože asi na daily zkusím sehnat, Ratos Exported. To nevím přesně, co je za auto. Já bych tomu dal nějakou fialovou, takovou světlejší, ne, to je jiná taková. No, takovou bych dal třeba. No, to je dobrá. Pokračovat. Mám 13 goldů, ale jelikož mám 13 goldů, tak už nebudu mít nějakých 700 000, jo. Tak, skočíme tady na ten zvedák. Tak, a jdeme opravovat. Není už tady nic. Není. Takže já začínám opravit tady tyhle vozidla. Hej, může to začít opravovat. Už to opravujeme. Dáme tam převodovku. Dnešní cíl tohohle videa bude sehnat hodně peněz. To je cíl tohohle videa. Tohle video se bude jmenovat jsem Jo, tohle video se bude jmenovat Jsem mini boháč. Jo, takhle se bude jmenovat to video. Jsem mini boháč a jaký díl to je. Je to hotový. To tam dám tam tohle. Ne, do háje. Mě tam omylem spadla baterka. Ne. To tady celý pokazila. Já musím jít normálně pomalu. Hej, ne. Videa určitě začnu tvořit častěji. Už začnu je tvořit častěji, než jsem. Já jsem sliboval, jako, že budu často tvořit videa, no, ale už jsem jakoby každý 4 dny asi vyjde nějaké videjko. No. A s takovým tempem, jako tak do
pár dnů budeme určitě na milionu. No 4-3 dny, no. Po každých 4-3 dnech budu tvořit další video. Ale to video asi vyjde pátý den, co tohle video jako vyjde, protože já to ještě musím sestříhat, to mi trvá pár hodin a tak dále, no. Takže tak. Ne, ty Sparplaxy blbý. Já ten otestu toho svýho nového družťáka. A kdyby měl chtěl, tak tady má na prodej, to Renault, prostě nesetivá, no na Frenda, kámo, já nepotřebuje pejsce. Na 350, tam máte můj merch, přes co si můžete můj účet a nakonec to pojďte easy business. První na prodejná, to Mercedes, to všechno, takže Sparplax. 40 elektru, je to velice hravé auto. Dáme to tam. Takže zatím se mi zdá, že první auto mám hotový. Co je? O, ježiši, ono jak to bylo veliký, tak já jsem si myslel, že to je zvedlý a ono to zvedlý nebylo. 96%. Něco je špatně, no to je jedno teď už. To se mi stalo jako hodně dlouho, jakože, že bych jen měl míň jak 100. Abarth. Dobrý, jedem to střihnout za nějaký ty love. Zdar brácho, za kolik mi to dáš? Nebo za kolik to prodám? U tebe. Čau, prostě čau. Počkej, ono to má i fialovej. Ono to má i ten popruh toho volantu. Podle toho, jakou dáte barvu, anebo to je prostě fakt fialová, já jsem trefil úplně tu stejnou. 114 000, no tak to je dobrý. To už začíná být dobrý, já už začínám mít 600 000, no nic. A to jsem udělal teprve první auto, no nic, tak to je dost. Takže no nic, no tak se nám splavil nějaký šunt jako šuntovský. Já bych opravil první auto z updateu a to by mohl být tady ten Volkswagen právě. Já jsem vlastně moc toho Volkswagenu nezkoumal, jsem ho jen tak koupil. 1 litr, s 1 litrem jdi někam, protože já 1 litry rád nemám. Tomu nejde vymontovat vějfuk, jak v tom starším, nejde. Dobrý, jedeme to upravit. 25%, já tam ten motor koupím novej, mě to nezajímá. Možná mi to za to nestojí, ale to je jedno. Tak prostě, možná mi to za to nestojí, ale je mi to jedno. Protože blbej 1 litr, prostě který má Bůh ví kolik procent. Ani baterku tam nebudu nechat. Tady to hodím do koše a jdu koupit úplně novej. 1 litr. Si vemte moji peněženku, protože do toho auta já už narvu rovnou nový 1 litr, než aby tam byl takový starý 1 litr. Minimálně za pár tisíc ho prodám, toho Golfa. Jo, nebo ne Golfa, já si to furt pletu s Golfem, on to Golf není. Já už si moc nepamatuju, co to je přímo za auto. Jako vím, jako co to je za auto, ale jako už si moc dobře nepamatuju název toho auta. Kdyby náhodou, kdyby se nepoklo se nic. Dobrý den, to prodat.
A budu to prodávat sice zrazí. To má dobrý zvuk, ale ten 1 litr. Jako to už vím delší dobu, ale jako... Já si myslím, že ho trošičku poladili. Že je trošičku jiný, že zní trošičku jak RS-ovej nějaký zvuk. Trošičku mi to tak přijde. To minulým updateu mi to tak nepřipadalo zrovna. No, já bych ho dal do nějaký ty červený prostě. Kdybych nemohl být blbeček a nepostavím to tak blízko. No, třeba tuhle. A to střelíme. Já jsem se trefil přímo k té klice. Ta klika byla červená, tak mě napadlo, že by to mohlo být červený, ale já jsem se trefil úplně stejnou barvou. No nic, dobrý, jdem to prodat. Tak za 20 000 bych to asi prodal. Tohle auto je levný, ono stojí nějakých 15 000. Nebo jestli se pletu, já nevím. Záleží na kolik mě to vyjde, jako kolik mi za to auto dá. Když tak 30, tak bude jako fakt hodnej, no. A když 60, tak je to divný. Jejda. Se trošičku tady házím ze strany na stranu. Ale já si myslím, že dneska ten Ratos asi nepadne. Ježíš, já se dosekám. Já si myslím, že asi nepadne, no. Protože jako to je auto, na který je 0,05%, takže já si myslím, že nepadne dneska. Že padne až prostě v nějakém videu. Tak, za kolik? 32 000, tak to je dobrý, to jsem teda čekal horší. Abych řekl pravdu. OK, takže nějakých, no 15 000. Zhruba 16 zhruba. Asi jo, no. Dobrý, já bych teďka šel další nový auto z updateu. Koukám na to, že to je tady nějaký Mitsubishi právě, 38%. Já bych do toho znova mrskl, kámo, ten 1 litr. To se vyplatila ta taktika. Takže já bych do toho znova mrskl jako 1 litr. Aby to video trošičku bylo kratší, protože to video jako už tak je dlouhý, nějakých 10 minut a s tím jsem dneska nepočítal, že budu dělat 10minutové video, ale OK. Já jsem čekal tak 8, aby řekl pravdu. No. Ale OK. Tak, doufám, že se to rychle despawne, aby nebyl bordel na mapě. A když tak ještě potom jako budu chvilku ávkovat asi po hře, budu chvilku ávkovat po videu v tom, co to jmenuje, v tom FedExu, nebo na benzíně, asi spíš na benzíně budu pracovat. A chvilku si poávkuju, abych dostal aspoň nějakých 30k minimálně. Ale když se spavne něco dobrýho, tak to i hned ukončím a hnedka po to půjdu, že jo, aby to další video bylo ještě víc zajímavější. Ale ten Ratos už se jako asi nespavne v tomhle videu. Možná se spavne mimo video, ale to taky pochybuju. Protože na něho je 0,005%. Počkej, řekl jsem 0,05%. Tak. Takže on se nespawne. To už vím na rovinu, že se nespawne. Ale jako nejvíc fakt cool jako auto ve Fix It Up
A taky asi, kámo, ta multipla, protože ona je strašně vzácná, ale je strašně hustá, je prostě cool ta multipla. Já bych tomu dal nějakou šedou barvu brutálně, takovou třeba, kterou se prostě Mitsubishi proslavilo. Ale to už je taková spíš modrá, tyrkysová bych řekl, no to je jedno. Hlavně, že to nějak vypadá. Za nějakou cenu to prodám. Já nevím, proč ty SPZky třeba nedávají za 30 000, jako když si chceš udělat custom SPZku. Já to nechápu. Já to prostě nechápu. Proč? Kolik mi dají za tu Silviu? Schválně. Takže, že by to bylo Mitsubishi. Kolik? Ty, Fenda. Tak v tomhle videu ještě určitě hitnem, kámo, těch. Ne, prosím cenzuru na tu cenu, co mám teď. Prosím cenzuru, já nechci komentáře. Prosím cenzuru, prosím. Já vás prosím na kolenou cenzuru. Co? Jako další tady máme našeho, co to máme? Konger, já tomu říkám Konger, je to Konger. Já chci vědět, jestli ten... Kámo, ale to bych mohl prodat i s nízkým procentem, sice bych dostal málo peněz, ale to má 59%, to je jako dobrý. Já tam koupím normálně custom SPZ-ku, jestli teda nejsou za Robuxy, jestli kámo mě bude stát 100 000, tak ji nekoupím, ale tak 30 klidně, do toho Dodge. Prosím, a nestojí jenom Robuxy, jdi do háje, nebude nic. Kámo, prosím. Jo, tak ty vypadáš divně a ještě, kámo, za to chceš, kámo, 67 Robuxů. No, můj bože. Ne, licenc palet. Waka baby. Víš co? Kámo, to se nechce rozjet, pomoc, auto nejede, a už jede, jenom stačilo povolit ručku, jo, tak je, to si dělá srandu, dobrý. Jedu, jeď, jdeš jak šund, říkám, jdeš jak šund. Dobrý, hodíme to do laku, dáme tomu něco novýho, úplně novýho. Tak tomu nedáme nic novýho, Sparplaxy tomu dáme maximálně nový. Tak to je všechno. No hlavu tomu dám nový, budu hodnej. Dám tomu novou hlavu, budu hodnej a Sparplax. Novou hlavu a Sparplax. Kámo to zvedne tak na 67%. Co jsem řekl za číslo? Kolik? 8 000. Vemte si moje peníze, hlavně, že to auto bude jezdit. A bude to trošičku rychlejší. A hlavně, že to prodám za tak 100. 100 000 minimálně. Ale za těch 100 000 za to auto vyprošuju, jo? Ne, že jako přijdu a 98 000 vůbec. To si ani nemyslím.
Tak, zavíráme kapotu, 68%, no tak. Kámo, málem jsem se trefil, kdybych řekl číslo víc, kámo, těch 67, kámo. Víš co? Ten prodej se mi nenatočil, ale prodělal jsem 8000. A exkluzivní auto na mapě se spavnulo. Asi to nechci hledat, asi už to nechci hledat. A tohle má 4 to jde slyšet, to jde poznat. Asi to už nejdu hledat, kašlu na to. Já jsem nechtěl vyndat celý motor. Já jsem chtěl jenom spát plaxi. Ahoj dievčatá, u nového videa dneska tu máme další event s tou fanouškama. Takže ani fanoušci Takže tak. ale to je o to, že teď na vrkáči dáme se koupit nějaký auto, je jediná Kia. Úplně jedno, kdo vyplnění, to je pouze na vás. No, musí koupit aktuálně teď na vrkáči. A jelikož to přidali do Fixit a před nějakou dobou trať, tak by bylo vždycky z nějaký závodů, a co je na to? Nový koupil Renaulta. To je tak úplně docela dobře, si myslím. A tím dovedeme, ano. To je hezké, že mě to haha, tak já se vezmu. Že je hezký se vezmu. A jinak čas máme tak, 15 minut, 20 minut máte čas, za 20 minut začínáme. Tady do prvního Renaulta, ale tam myslím si, že mi to stačí krásně. Vlastně mi to stačí, ty závody. Já chci dělat, to je OP. Tak, můžeme pokračovat ve videu. Jsem se potřeboval poškrábat. Takže co chceme? My chceme tady tenhle, tohle chci. 2000, tak to je dobrý. 110, to je levnější než u toho 4 litrů, to je hustý. To je hustý prostě, kam jsem se zakoktal. Takovej... Dobrý, hodím to tam. To je to auto, který jsem před pár minutama prodal. Mustulance Evolution. Hodíme to do laku a prodáme to. Dám tu stejnou taktiku a jestli znova prodělám, tak to. Ale teoreticky bychom se dneska mohli vyšplhat možná i na těch 800. Teoreticky, takže už bych se vrátil možná na tu stejnou cenu, co jsem měl. Teoreticky, já nevím. A já si myslím, že asi jo, ale... Já jsem si myslel, že už se musím respawnovat. Protože já, jak jsem najel na toto, kde můžeš ty ty udělat, okna si zatmavit, tak já jsem jenom viděl, jak se mi začaly protáčet kola, tak jsem se úplně lekl, že tak tady jsem skončil. Tak, dáme prodej a schválně si se vyšplháme na těch aspoň 70 000. Aspoň 70. Jedno z nich bylo dražší. Jeden z nich byl dražší a jelikož jsem jednoho prodal za 1000 víc, když jsem ho koupil, tak asi tenhle byl ten dražší, teda no jo. A možná se vyšplháme na 70. 66. Jo, máme 800 000 přímo, mě to až teď došlo. No nic, tak tohle bude konec tohohle videa. Tak zase čau. Ne, je to fakt konec videa. Já to ještě musím sestříhat, takže aby to video vyšlo dřív, tak čau.